Zdarec u dalších komiksových bublin, já jsem Lenny a dneska bude řeč opět o Kamenech Nekonečna. V Marvelu se chystá velká válka právě o tyhle ty šutráky, a tak si pojďme říct, kde právě jsou a kdo je má. Řeč tu bude o komiksech, takže pokud jste sem náhodou přišli kvůli jako filmům a Infinity War, tak vás bohužel zklamu. S Kameny je to trošku složitější. Před velkou událostí Secret Wars se pokusil Kapitán Amerika použít Infinity Gauntlet na planetu z alternativního vesmíru a ups, ty kameny se tak nějak rozbily, protože se zjistilo, že mají jako limit a že nejde právě používat napříč alternativními vesmíry. Po Secret Wars se kameny vrátily zpátky do hry, jenže některý v trošku jako jiné upravené podobě. Akorát se dlouho nevědělo, kdo je zrovna má. Pokud vás zajímá, co který kámen umí, tak si pusťte moje minulý video. A taky po Secret Wars kameny změnily svoje barvičky, takže teďka už odpovídají těm filmovým. To, co jste viděli v minulém videu, tak ty barvy odpovídaly šutrákům do roku 2015 a od roku 2018 už se jede podle filmu. Space Stone u sebe nosí Wolverine. Ví se o tom, díky tomu na něho útočí jako spousta záporáků, kterým se Wolverine brání, nicméně kámen odmítá dát z ruky. Kde tenhle ten šutrák sehnal, to vlastně nevíme. A nevíme to bohužel jako skoro u nikoho z tohohle seznamu. Mind Stone, díky kterým můžete číst myšlenky, má asi nejpřekvapivějšího majitele. Má ho Tark, s kterým jste se mohli seznámit v aktuálních nejmocnějších hrdinech Marvelu s Elektrou. Je to takový jako hloupej zlodějíček, vyloženě malá ryba, který sloužil jako takový boxovací pytel a komická vložka v komiksech s Daredevilem. A ten teďka kámen používá proto, aby si nahrával peníze, chodí do kasína, díky tomu, že může číst myšlenky, tak všechno vyhrává. A uvidíme, jako co se s ním stane dál, tady to bude asi nejzajímavější sledovat. Reality Stone drží Carol Danversová, alias Captain Marvel, a protože je napojený na multiverzum, tak v každé alternativní realitě ho našel nebo našla nějaký Captain Marvel. Na začátku jsem říkal, že některé kameny se po Secret Wars vrátily v trochu jiné podobě. A to je přesně případ Power Stone. Ten je aktuálně velký jako hora a nikdo si ho proto nemůže strčit do kapsy. Nova Corps ho ukryli na jednom planetoidu, jenže se to díky jako zásahu Strážců galaxie tak trošku provalilo a k útoku na tuto planetku se teďka chystají jak zlí raptoři, tak rasa Chitauri, který znáte z prvního Avengers filmu. Time Stone získal nepřítel Fantastic Four jménem Super Skrull, ten má schopnosti právě všech členů tohoto týmu dohromady a přísahá, že jako sesbírá další kameny a použije je k tomu, aby obnovil slávu z Kralské říše. A konečně Soulstone, ten má v držení Ultron. Z toho je teďka docela velká hrozba, protože má jako svoji vlastní velkou armádu robotů a navíc je sfuzovaný se svým tvůrcem Hankem Pymem. Ne, neptejte se na to, to by bylo na dlouhý vysvětlování. Uvidíme, jestli se Hankovi povede nějak jako osvobodit, nebo co vlastně Ultron tady s tím šutrákem udělá. Tenhle ten stav a tihleti majitelé pravděpodobně ale nebude trvat moc dlouho, protože na kameny si samozřejmě brousí zuby zase Thanos, do hry se zapojí nějakým způsobem Adam Warlock a další. Teďka vlastně začne vycházet minisérie Infinity Countdown, což má být válka o ty kameny a prolog k mnohem většímu příběhu, který teprve přijde. To je k aktuálním majitelům všechno, pokud vás to zajímá, koukněte na jako aktuální komiksy, který mají na sobě napsaný Infinity. Bude kolem toho velký halo, díky, že jste se dívali. Budu rád za odběry, komenty, sdílení, však to znáte. A komiksu zdar.